nemusím nějak představovat, protože pan Slav patří ke spoluorganizátorům čtvrtku. Lukáš Kratochvíl z katedry ekologie této fakulty bude mluvit o úloze fenotypové plasticity makroevoluce. Ukazovátku? Není tyčka. Začni povídat. Tak dobrý den, já vás vítám všechny na dnešním čtvrtku, možná ještě zas, na kterém se pokusím vás seznámit nejen o tom, co si myslím o úloze fenotypové plasticity v makroevoluci a o úloze makroevoluce ve fenotypové plasticitě, ale pokusím se shrnout i své názory na evoluci a evoluční změny vůbec, což je samozřejmě úkol nesnadný a velmi rozsáhlý, takže nevím, jak se to povede. Každopádně jsem měl ulehčený úkol, protože český Galileo Jaroslav Pfleger napsal knihu Zamrzlá evoluce, a ne je to jinak, pane Darwin, ze které se dá vycházet. Je to kniha zajímavá a podnětná, což myslím opravdu, není to tak, jak se vždycky říká autorům, když jim nechcete rovnou říct, že to je blbost, tak se řekne, že to je zajímavé a podnětné. Já to myslím opravdu vážně v původním smyslu toho slova. A je to kniha, kterou rozhodně doporučuji všem přečíst a otevírá oči a nutí čtenáře zamyslet se o úplně všem. Evoluci. Další, kromě Jaroslava Pflégera, je inspirátorem této přednášky moje žena Natálie, která mě nikdy nechce poslouchat, a když jí říkám něco o gekonech nebo broukách, tak říká: a povídej to aspoň na lidech, například u lidí, ať se to dá poslouchat a ať to není nuda. Takže kvůli ní jsem se snažil nacpat lidi a nebo lidský pohled do každé části této přednášky, do které to jen šlo, někdy možná i dost násilně. Začneme tím, co známe všichni velmi dobře z čtvrtečních přednášek, díky Standovi Komárkovi a například z jeho přednášek a nebo z jeho knihy Dějiny biologického myšlení. A ta kniha je dána do rámce sociomorfního modelování, nebo já jsem se seznámil se s tímto pojmem Ernsta Topiče díky Standovi Komárkovi. Ernst Topič byl vídeňský filozof, který upozornil na to, že většina myšlení, přemýšlení a velkých myšlenek o přírodě odráží nevědomé pocity společnosti a naopak. Takže v středověká společnost například viděla jako ideální obraz přírody společenstvo sociálního hmyzu, a dodneska přežívají král a dělníci a takové pojmy. Podobně ideálním případem je francouzská revoluce a následný Cuvierův pohled na teorii katastrof a kataklizmat, anebo Darwinův pohled na evoluci, který byl formovaný v době imperiálního střetu velmocí a nebo také sociálního střetu utlačovaných a utlačujících. A všechny tyto sociální věci se promítaly do pohledu na svět. Samozřejmě tomu se nevyhne nikdo, a tak podobným sociálním sociomorfním projektováním je také teorie sobeckého genu, kterou znáte určitě z knih Richarda Dawkinse, a
je jednak inspirovaná tím, že předtím byla objevená DNA, a když někdo v sousední konkurenční univerzitě tvrdí, že odhalil tajemství života nebo knihu života, tak na to nějak musíte reagovat, a celý svět byl tedy okouzlený DNA a toužilo se potom najít základní úroveň poznání, a ta se hledala v soupeření mezi alelami. Ta teorie je velmi dobrá a vysvětluje mnohé jevy, ale jenom na vnitropopulační úrovni. A její úspěch je založen na tom, že velmi dobře popisuje altruismus, který podle mě se dá mnohem spíš a méně násilně vysvětlit selekcí na vyšších než mezi individuálních úrovních, například na úrovni rodiny, populace nebo druhu. A dále byla velmi úspěšná díky tomu, že uměla vysvětlit existenci ultrasobeckých genetických elementů. Ty ultrasobecké genetické elementy jsou velmi podivné věci, které jsou zpravidla bez zjevného vlivu na fenotyp, a odpovídají tedy té další Komárkově představě, že pravda je vždycky skrytá a taková ta nejlákavější pravda je skrytá a je potřeba ji dlouho hledat, zatímco ty skutečné pravdy jsou zpravidla ty, které jsou opravdu zjevné, a to jsou ty pravdy, kterýma každý pohrdá a snaží se naopak pravdu najít v nějakých složitých konstrukcích, a čím jsou ty konstrukce složitější, tím více jim věří. No a cenu má zavádět teorie sobeckého genu pouze u pohlavních organismů. Pokud totiž neexistuje pohlavní rozmnožování, tak gen by se neměl chovat ultrasobecky, protože se předává vertikálně z rodičů na potomky a pak zase na jejich potomky, a nemůže se chovat ultrasobecky, protože by vždycky ničil sám sebe. Jako takový typický příklad ultrasobeckého elementu je například T haplotyp u myší, který způsobuje to, že u myších samců se předává do jejich spermií s 90% pravděpodobností. To znamená, umí zmanipulovat v teste svého nositele tak, aby normální férové dělení 50 na 50 se posunulo ve prospěch 90% ku 10% spermií s divokým genotypem. U samic se předává normálně 50 na 50, ale tento T haplotyp byl nejdříve nalezen v laboratoři, teprve později se ukázalo, že je i v některých divokých populacích myší, hlavně mus pretus, a je tam zpravidla ve frekvenci kolem 5%, což je velmi malá frekvence, a je to patrně způsobeno díky tomu, že jedinci s genotypem T wild type mají sníženou fekunditu, možná i ti samci mají sníženou viabilitu, a jedinci, kteří jsou homozygoti, umírají zpravidla jako embrya, a nebo jsou dokonce, nebo pokud přežijí, tak jsou sterilní. Takže takovýto drive, takováhle T alela se posun ve frekvenci spermií je pozorovatelná jenom u heterozygotů, což je smůla pro tu T alelu, protože se nemůže rozšířit velmi rychle po celé populaci. Na druhou stranu je to i její veliké štěstí, protože kdyby se opravdu byla schopná rozšířit velmi rychle po celé populaci, tak ta populace s ní okamžitě zanikne. Protože se rozšíří ultrasobecký gen, který může uškodit
nositelům své populace. No a často jsou takové ultrasobecké elementy spojené se s posunem v poměru pohlaví potomků. A je dobře známo na některých populacích drozofil, že skutečně se některý takovýhle ultrasobecký gen, posunovatel poměru pohlaví, rozšířil tak dobře po celé populaci, že celá ta populace vymřela a nezbylo s ní nic. Když prostě v ní byly jenom samí samci nebo samé samice, tak sama od sebe, aniž by do ní musel někdo vrážet, tak celá ta populace vymřela. No a zpět k sociomorfnímu modelování. Co to je sobecký gen, anebo co to je aspoň ultrasobecký gen? Tak v naší společnosti to vidíme dobře na nějakém ultrasobeckém chování politiku. Já teď nechci agitovat pro TOP 09 nebo proti ní, ale lepší fotku, která by to znázorňovala, jsem prostě nenašel. Takže se omlouvám panu Kalouskovi, ale jako myslím, že je to docela vypovídající. Ale podobné ultrasobecké chování můžeme vidět i u různých finančníků, například známá Madoffova pyramida, a nebo můžeme tak vidět i u chování bank, které zapříčinili, vedli k finanční krizi právě tím, že velmi dobře uměli prodávat své produkty, kterým už nikdo nerozuměl a které byly tak atraktivní, že si je další a další lidi kupovali. No a podobně ultrasobecké chování je také zhýralost zejména severoamerických a evropských spotřebitelů, kteří natužívají své zdroje. My ale dobře víme, že tyto tři příklady vedou ke špatným koncům a že v současné době se všude dovídáme, že nastává doba regulací. Takže chování politiků najednou klepou přes prsty ústavní soudy, chování ultrasobeckých bank zkrouhla krize, anebo v některém případě přímo kriminální policie. A tenhle systém, ale té pyramidy, ten by se samozřejmě zhroutil sám od sebe, ale na ty banky je potřeba zavést nějaké regulace. No a na plýtvání zdrojů na to doplácíme s globálními změnami v klimatu, což dokládá, že je třeba s tím něco udělat a třeba to nějak regulovat. To ukazuje dnešní obálka časopisu Nature, takže vidět, že jsem si četl místo, abych si připravoval přednášku. Ale a brzo se vztahuje se k tomu, že brzo se blíží kodaňské setkání, na kterém se snad něco udělá. A potřebu regulace už zmiňují i takoví politici jako Nicolas Sarkozy, který tvrdí, že HDP není teda jediným měřítkem kvality života a že je potřeba změnit vůbec celkový pohled na ekonomiku. Takže myslím, že obecná potřeba regulací je celkem zjevná. A samozřejmě nyní se s chutí dopustím sociomorfního projektování na rozdíl od mnohých jiných naprosto vědomého, a to takovou, že jsem se podíval, jestli je nějaká regulace ultrasobeckých genů i v přírodě. A myslím si, že samozřejmě je a že nejvyšší regulačním orgánem ultrasobeckých elementů je dlouhodobé působení selekce na vyšších úrovních. Regulace ultrasobeckých genů lze provést supresí jako nějakou protistrategii. To znamená, že vznikne jiná mutace, která eliminuje škodlivý účinek toho ultrasobeckého genu. Ale samozřejmě na to je potřeba dost času, aby se vůbec taková suprese mohla vyvinout a mohla objevit. Na druhou stranu velmi pravděpodobnou
regulací ultrasobeckého genu je prostě extinkce nositele. Jak už jsem říkal, v případě drozofil se může dostat díky vychýlenému poměru pohlaví automaticky extinkce, aniž by do ní někdo musel do té populace zasahovat zvnějšku. Ale samozřejmě existuje i velmi silná selekce na například mezidruhové úrovni, a pokud se mezi sebou dva perou, tak třetí se může smát. To znamená, populace, která je oslabená působením existencí ultrasobeckých elementů, může být více náchylná k extinkci právě proto, že nemůže dobře vzdorovat v mezipohlavním výběru. A že je mezidruhová selekce silná, o tom svědčí třeba případ biologických invazí, jako je například nilský okoun do jezera Malawi, kde vyhubil několik stovek, asi dvě stovky cichlid, které tam původně žily. Za velmi dobrou regulaci ultrasobeckých genů lze považovat prevenci. Za takovou prevenci je docela dobře možné si představit existenci mikrogamet, tedy to, že spermie nepředávají mitochondrie, které by mohly vést k soupeření maternálních a paternálních linií mitochondrií, takže se prostě dohodne, že mikrogamety mitochondrie nebudou předávat a že ty se budou předávat pouze maternálně, nebo heterochromatinizace nepárových pohlavních chromozomů. Ale není jasné, jestli se v tomto případě jedná o supresi nebo prevenci. Prevenci ve smyslu nějaké preadaptace na zabránění šíření ultrasobeckých genů. No a takovým velmi dobrým způsobem regulace je speciace. Prostě pokud má někdo v populaci je nebezpečí, že může být nositelem ultrasobeckého elementu, pak velmi dobrou prevencí proti tomu je odspeciovat jinam. Prostě se s ním přestat bavit, přestat s ním vyměňovat genetický materiál a tím pádem se k vám takový ultrasobecký element, jehož evoluci asi velmi těžko předpokládáte, tam může postihnout každého. A pokud ale odspeciujete a přestanete si s ním vyměňovat genetický materiál, tak jste velmi dokonale chráněni před takovou škodlivou věcí. Takže si myslím, že regulace ultrasobeckých genů z dlouhodobého hlediska může velmi dobře vysvětlit, proč dochází k neekologické speciaci. Neekologická speciace je taková, že u ní vůbec nedochází ke změně fenotypu a ekologicky jsou příslušníci dvou druhů, třeba i sympatrických k nerozeznání podobní. Tak a problém další s teorií sobeckého genu je takový, že velmi málo řeší vztah mezi fenotypem a genotypem. A Richard Dawkins má rád takový pěkný rozmazaný svět. Já si to představuju asi tak, že vidí svět přibližně stejně jako já, když si sundám brýle, že má rád takové prostě rozmazané kontinuum, kde se vůbec nevidí, kde přechází do čeho. A vždycky vystupuje ve prospěch gradualismu. Jaroslav Flegr se pokusil jako přesvědčený Dawkinsovec zachránit tuto situaci, protože si dobře uvědomoval, že v přírodě často pozorujeme přerušované rovnováhy a často dochází ke stázím, a vymyslel velmi chytrý mechanismus, jakým by se to dalo vysvětlit. Dalo by se to prostě vysvětlit tak, že spousta znaků v populaci je kontrolovaná polygeně a že mezi geny v jednotlivých místech existují epistatické interakce. To znamená, že stejná alela
v jednom lokusu, pokud se dostane na jiné genetické pozadí, tak může vést pokaždé k jinému fenotypu. Jeho řešení, jak by se z toho dalo utéct a jakým způsobem by mohlo docházet k nějaké adaptivní změně, je to, že nejdříve dojde k homogenizaci genotypu, například vlivem oddělení části populace a inbreedingu. No a pokud se daná alela dostává na stejné genetické pozadí, potom už má jasné fenotypové projevy a taková alela se tedy v tomto případě může na tomto fenotypu projevovat přírodní výběr a může docházet k adaptivní změně. Já si myslím, že jednodušším řešením, tohle to určitě možná někdy platí, ale myslím si, že jednodušším řešením je mutace, která je srozumitelná pro všechny, to znamená, která je čitelná na téměř jakémkoliv genetickém pozadí, a že takováto mutace s nějakým větším fenotypovým účinkem bude to hlavní, které hýbe adaptivní evoluci. Tedy mutace, která bude téměř všem srozumitelná. Ve svém krátkém článku nazvaném Evoluční novinky v časopise Vesmír, kde si můžete přečíst podrobnosti, jsem se snažil trochu polemizovat, i když nezasvěcený čtenář asi úplně nepozná, že polemizuju s Jaroslavem Flegrem, ale je to tak. Snažil jsem se polemizovat a tvrdil jsem, že většina znaků může být kontrolována polygeně, díky tomu, že většina fenotypových projevů je výsledkem interakcí v genové síti, ale o výsledném fenotypu může rozhodnout mutace v jednom bodě sítě, která je zásadní. A že takovou důležitou mutací bude často změna počtu funkčních genových kopií, což může být buď ztráta nebo narušení jedné genové kopie nebo genová duplikace. Že takovéhle jednoduché změny nastávají je zcela běžné a nejhezčí příklad, který v poslední době vyšel, já jsem o něm v době psaní toho článku vůbec nevěděl, jinak bych ho tam dal, on vyšel až teď v augustu, v srpnu. Ten příklad je na fenotypu psích plemen, z nichž některá plemena jsou chondrodyspazická. To jsou ti pejsci, kteří mají velmi krátké nožičky a patří tam třeba korgi nebo baset nebo jezevčík a asi 16 dalších plemen. No a ukázalo se, když se skenoval celý genom pomocí QTL analýzy, že všechna tato plemena, která mají chondrodyspazické nožičky, mají jednu mutaci na jednom jediném chromozomu, 18. chromozomu, a bylo to taková velmi zvláštní mutace, jednalo se totiž o retrogen. O retrogen fibroblastového růstového faktoru. Retrogen znamená, že konečné zeditované mRNA došlo reverzní transkriptázou k přepisu zpátky na DNA. Ta se vmezeřila tady na ten 18. chromozom a nějakým záhadným způsobem, o kterém se neví, tenhle ten retrogen získal promotor, takže začal být funkční. To se zatím neví, určitě se ale exprimuje v krupavkách při zakládání dlouhých kostí. No a kromě toho, že se ukázalo, že za takovouhle změnu ve fenotypu, jako jsou zkrácené nožičky, může určitě jenom jedna genetická změna, tak to taky ukázalo, že takováhle jednoduchá změna se může velmi rychle šířit jedním druhem, jako je třeba domácí pes. A kromě toho se ukázalo, že šlechtitelé domácích psů v 19. století, když zakládali tahle plemena, tak
dělali podfuky, prostě podváděli, nevyšlechtili každého toho psa zvlášť, ale vzali si jednoho mutanta, nešťastného psíka s krátkýma nožičkama a toho zakřížili tu do pozadí předka Korgiho, tu do pozadí předka Jezevčíka a všechny tyhle ty plemena mají úplně stejnou mutaci, že pravděpodobnost její, že by vznikla víckrát, je prostě menší než počet hvězd ve vesmíru. Prostě je tak malinká, že to není možné. Jako rozhodně to byla jedna mutace, kterou zakřižovali do dalších a dalších pozadí a ve všech případech vedla k podobnému fenotypu. Dalším příkladem, kdy jedna jednoduchá změna v genotypu může mít velké účinky a kdy se tato změna stala duplikací genů, je příklad regulačních sítí, které vedou k určování pohlaví. My víme, že tyto sítě jsou velmi konzervativní u všech obratlovců, u kterých to bylo zkoumané, přestože na začátku téhleté pohlavně determinační kaskády jednou leží teplota u druhů, které mají teplotně určené pohlaví, a u jiných je to jeden gen. Něco málo se ví u 4 líní obratlovců o identitě genu, který určuje pohlaví. A nejvíce toho ví samozřejmě u savců, kde to je gen SRY, který se chová tak, vznikl z duplikací genu SOX3, který je prostě uvnitř té regulační sítě vedoucí k samčí gonádě, a změnil chování celé té sítě jednoduše tím, že se váže k promotoru genu SOX9, který za normálních okolností reguluje sám sebe. Čili tím, že došlo k duplikaci genu ze stejné genové rodiny, tím se zvrátí na začátku, kdy se rozhoduje, jestli se ta síť začne chovat směrem vyvíjet k samčí gonádě nebo k samičí. Takže prostě změní poměr na začátku, přítomnost tohohle genu SRY změní poměr na počátku a spustí se pozitivní zpětná vazba, kaskáda, kdy potom už SOX9 autoreguluje a zvyšuje expresi sebe sama, ale na začátku je ten jeden jediný šťouh, prostě přítomnost toho proteinu SRY. Takže si myslím, že v budoucí evoluční biologii se budou ultrasobecké geny spíš považovat za nějaké zvláštní výjimky, které sice mají své odůvodnění, samozřejmě je zajímavé je studovat a mají jistou pikantnost, jak by řekl pan profesor Komárek, ale že zájem bude spíš o ty geny, které se chovají slušně a které vedou k nějakému slušnému fenotypu. Myslím si, že zároveň ten pohled, že fenotyp se většinou vyvíjí, a to adaptivně pomocí jednoduchých změn v regulačních sítích, je docela opodstatněný a ukazuje nám, že tímto způsobem by se snad dalo vysvětlit i nějaké záhadné jevy, například sexualita, na kterou bychom se pak mohli podívat jako dlouhodobě výhodnou výměnu vynálezů pochopitelných pro všechny. A nebo případně, pokud to není výměna dobrých nových nápadů, tak by to mohla být oprava nějakých chyb. Myslím, že kdyby nějaký systém měl dlouhodobě fungovat a být co nejvýkonnější, je dobré vnést do něho nějaký prvek, kdy si jednotlivé jeho části vymýšlí své nejlepší myšlenky. Na to samozřejmě přišli například lidé, kteří financují vědu a chtějí, aby věda fungovala co nejlíp, tak vymysleli takový systém, že všichni vědci čas od času musí napsat své nejlepší myšlenky do grantové žádosti, která se pošle jejich kolegům z oboru, odborníkům, tedy jejich největším konkurentům, a tímto se efektivita celého vědeckého systému může posunout někam dál. Dále si myslím, že stáze
nepotřebuje nějaké zvláštní vysvětlení, že prostě stázi můžeme vysvětlit buď dosažením nějakého lokálního optima, a to je potřeba si uvědomit, že evoluce vždycky vyhmatává jenom lokální optimum. A například, když jsem mluvil o biologických invazích, často se přemýšlí, co vede k biologickým invazím, a vymýšlí se různé složitější a složitější hypotézy, například to, že druh, který je úspěšný v biologické invazi, se dostane do nového areálu a nemá tam své přirozené nepřátele a patogeny a tak dále. To je možná pravda, ale myslím si, že nejjednodušším a univerzálním vysvětlením je to, že každý druh ve svém areálu vyhmatává po dobu své existence lokální optimum. A to, že nějaký druh na jiném kontinentě vyhmátne vyšší hodnotu, jeho lokální optimum je vyšší než lokální optimum toho druhu na ostrově. No a potom nastává prostě survival of the fittest. Myslím, že tím se to dá vysvětlit. A případně se stáze dá vysvětlit absencí dobrých nápadů. Ono totiž dobré nápady jako vznikají jenom občas a nějakou dobu se vydrží s tím starým nápadem. Můžeme si to představit jako evoluci monitorů, kdy prostě po dlouhé dobu byly ty velké bedny, teď najednou už dozrála doba, anebo dozrál nápad, že by se měly dělat LCD monitory, no a příští rok nastoupí 3D monitory, takže mezi tím pozorujeme nějakou stázi a potom velmi, velmi rychlou evoluční změnu, která je zase následovaná nějakou delší stází. No a přestože sexualita má takovéhle výhody, tak občas prostě hrozí nebezpečí, že to, co si vypůjčíte od ostatních, bude blbost, která vám uškodí, a když si ji přečtete, tak se vám z ní udělá špatně, anebo že to bude prostě něco jako ze známé scénky Monty Pythona. Možná znáte jejich scénku o Killer Joke, což byl vtip, který zabíjel všechny, kteří si ho přečetli. A tímto způsobem se došlo k zdecimování celé německé armády, mezi kterou se prostě začal šířit vtip, který si každý musel přečíst a bohužel se potrhal smíchy. Takže tak tohle si myslím, že je dobrá analogie ultrasobeckých genů. Myslím si, že sexualita je natolik dobrý vynález, že je velmi zajímavé se podívat, jak to, že některé živočišné linie jsou schopné být asexuální, a to zdá se poměrně dlouhou dobu. Jedním řešením by mohlo být, že prostě vyhmátli lokální optimum a že nějakým způsobem minimalizovali chyby vznikající při kopírování DNA. Jiné vysvětlení může být, že oni vlastně sexuální jsou, že nejsou žádné čistě asexuální druhy, akorát my to nevíme. Může to být taková analogie se mšicema, které mají zajímavý životní cyklus, prostě část roku se množí asexuálně a na konci roku indukuje to změna fotoperiody, se začnou množit sexuálně. Prostě stačí jim sex jednou za pár generací a to stačí k tomu, aby přežívali a dál se vyvíjeli a podobně. Podobná situace, ale na mnohem větší geologické škále, je pravděpodobná u mnoha asexuálních živočichů, u kterých až s moderními molekulárně cytogenetickými metodami se zjistilo, že čas od času u nich k sexu dochází. Chápu, že sex za pár desítek generací je, jako zdá se to být, skandálně málo a dost nuda, ale prostě může to stačit k tomu, aby se mezi jednotlivými zdánlivě asexuálními generacemi jednou po pár generacích přenesl nějaký dobrý nápad, anebo se zabránilo nějakému kažení. No a úplně nejskandálnější asexuální druhy nebo asexuální linie jsou například pijavenky nebo roztoči z čeledi Bdelloidea, u kterých se má za to... Prosím?
Vířníci. Jsou vířníci, kteří, u kterých se má za to, že jsou asexuální více než 100 milionů let, a je tedy s podivem, jak to dělají. Až v nedávné době a loni byl publikovaný článek, který ukazuje, že u těchto pijavenek dochází k velmi masivnímu horizontálnímu přenosu genů. To znamená, že přebírají geny od různých hostitelů, od různých bakterií, hub, ale i od eukaryotických kytek, od vyšších kytek a od všeho možného. To znamená, že záhada asexuality vířníků může být vyřešena tím, že oni čas od času sex, pokud ho chápeme jako výměnu genetického materiálu, prostě čas od času sex mají, ale s nějakou bakterií, nebo s rostlinou, nebo s houbou, a vypůjčují si od nich nezbytné evoluční vynálezy. Bude zajímavé se podívat, jaké geny, u jakých genů došlo k horizontálnímu přenosu, jaké geny si tedy tihleti tvorové vybírají od svých okolo žijících, a zatím se zdá, že často jsou to různé oxidázy, tedy často jsou to enzymy, které mají něco společného s nespecifickou imunitou, ale to se zatím moc neví. Co mě vždycky vadilo na evoluční biologii, je, že se velmi málo zajímala o fenotyp, nebo aspoň její část. Naše evoluční biologie, kterou nás učil pan profesor Štys, Jaroslav Flegr a Daniel Frinta, ta se ještě jako fenotypy zabývala, to bylo dobré, ale pokud si člověk vzal nějakou jinou učebnici evoluční biologie, tak často se dočetl jenom o meiotických drivech a podobně, a moc se neřešil fenotyp. Proto mě těší, že v evoluční biologii dochází k velkému posunu, a tenhle ten obrázek je reklama na přednášku evoluce fenotypu, kterou přednáším vždycky v letním semestru, a kde podrobně rozebírám fenomény, kterými se budu zabývat v druhé části té přednášky. Samozřejmě ta přednáška vznikla z mého popudu při četbě různých knih, a byly to především tyto tři knížky. Jedna z nich byla kniha Mary Jane West Eberhardt z roku 2002, na kterou jsem přišel tak, že jsem byl na své první mezinárodní konferenci a Mary Jane West Eberhardt se mnou bavila u mého poustru, což mě tak potěšilo, že jsem si šel koupit její knihu, a pak jsem ji přečetl a ta kniha mě hodně ovlivnila. Ale je to taky 15 let stará kniha Kolaps chaosu, kterou jsem si nedávno přečetl znova, a je neuvěřitelně moderní, a autoři vystihli přesně to, co se teď děje v evoluční biologii. Stejně tak jako kniha Antona Markoše Tajemství hladiny, která ve své době vzbudila dost negativní ohlasy od pozitivistické části vědců, a když řekl na přednášce, že není všechno jen DNA, tak z publika se ozývalo vrať diplom. Poslední knížka, kterou zmíním, tak ta mě neovlivnila při přípravě té přednášky, protože vyšla, nebo já jsem ji dostala teď v létě. Ta knížka mě spíš trochu mrzí, protože jsem si myslel, že tvořím něco nového a originálního ve své přednášce, a už na to vyšla učebnice. Takže tohle je učebnice, která tak ze 40% pokrývá to, co se bere na té přednášce, a je to asi zakládající učebnice oboru Ecological Developmental Biology, čili ekologická vývojová biologie. Tak co říkali předchozí teorie o evoluci fenotypu? Například, jak si myslím, že by odpověděli na otázku, jestli může mutant s radikálně pozměněným F
fenotypem, jestli může být životaschopný. Tak Dawkins by určitě něco říkal o tom, že to je tyranie nespojité mysli a že očekává gradualismus, i když i on byl nucený aspoň v jednom případě ve své knize Příběh předka říct, že gradualistické otáčení sumečka rodu Synodontis z bříška na záda se jde jenom těžko představit, že by se otáčel třeba po 5 stupních za generaci, nebo tak. A Jaroslav Flegr má velmi rád tento příklad, kdy mluví o kontextově podmíněné dědičnosti znaku a uvádí tento vtip, tak mi laskavě vysvětli, k čemu jsou mi dobrý kolty pro klatě nízko, když mám krátký ruce. Já si myslím, že je to trochu podobné, jakoby člověk zdědil příliš malou kůži na své tělo, anebo příliš malou lebku na svůj mozek, a že v ontogenezi by u tohohle jedince došlo buď k tomu, že si ty kolty posune výš, když má krátké ruce, anebo mu narostou dlouhé ruce. A to myslím vážně, protože existuje jev, kterému se říká fenotypová akomodace, nebo autoři té knihy Kolaps chaosu ji nazývají jako verzatilitu, kdy dochází k automatické adjustaci jednotlivých částí těla k celému celku. U rostlin to samozřejmě nikoho nepřekvapí a už ve fyziologii rostlin jako základní věc se každý učí o tom, co se stane, když se rostlině ustřihne kořínek a když se ustřihne tenhle list, takže tady vyraší z pupenu další větvička a tak dál. Jenže přesně to samé funguje u živočichů, akorát si to ne vždycky uvědomujeme a často to popíráme. Mary Jane S. West Eberhardt uvádí příklad dvounohé kozy. To není tamhle ta nahoře, ta je tam jenom pro ilustraci, ale je to příklad kozy, která z neznámého důvodu se narodila bez předních nohou a ta koza byla schopná dorůst do dospělosti, prostě skákala po zadních nohou a asi neskákala až tak úplně dobře, protože ji nakonec přejelo auto, ale dostala se do ruky anatomovi, který rozebral její kostru a zjistil, že na pánvi, na zadních končetinách, na úponu svalů a všude možně na těle ta koza docela připomíná uspořádání u klokana a ne u normální kozy. Že prostě dokázala vykompenzovat, že prostě živý organismus během své ontogeneze dokáže rozchodit kdeco. Takováhle verzatilita není možná u všech organismů, jak upozorňují zase ten Cohen a Stewart, tak není dobře možná třeba u háďátek, třeba Cenorhabditis elegans, který má přesně stanovený počet buněk v těle, takže ten prostě u toho se opravdu může stát, že mu naroste kůže menší, než je povrch jeho, zbytku jeho těla, když má smůlu, ale ostatní zvířata, jako třeba žirafa, určitě neskolabuje kvůli malému srdci, kvůli tomu, že se jí prodloužil krk. A něco jako fenotypová akomodace velmi dobře může fungovat a může vysvětlit velmi rychlou radiaci psích plemen, kdy prostě během pár desítek let došlo ke vzniku takhle malinkého a takhle velikého psa, aniž by se muselo selektovat na všechny části. Prostě spoustu věcí ten organismus udělá úplně sám, automaticky a udělá srdce tak jako akorát na to tělo, ve kterém běhá. Ale netýká se to jenom morfologických částí, ale podobné věci se týkají například life history. Já myslím, že je velmi těžce představitelné, že při selekci nebo při vzniku malých plemen by čivava měla
nějaká čivava 10 štěňátek a některá jenom jednu a vyšlechtili se postupně, vyselektovali se jenom ty čivavy s jedním štěňátkem a naopak, že veliké dogy prostě nepřežívají nejvíc ty, které měly 15 nebo 18 štěňat na rozdíl od té čivavy. Že prostě i life history jsou takhle jsou takhle verzatilní a přizpůsobují se tělu svého nositele. Základy ekologické vývojové biologie byly položené v první polovině 20. století a za otce zakladatele můžeme považovat Schmalgausena, který měl tu smůlu, že žil v Sovětském svazu a byl umlčený lysenkovským režimem, a v západním světě Konráda Halla Waddingtona, kteří se začali zabývat tím, jak okolí formuje fenotyp organismu, a zjistili, že samozřejmě okolí je pro řádný vývoj organismu stejně tak důležité jako to, co si nesou ty organismy v sobě. Za základní pojem ekologické vývojové biologie je fenotypová plasticita, což je schopnost jednoho genotypu vytvářet různé fenotypy v závislosti na různých podmínkách prostředí. To je ideální případ, že bychom měli klonální organismus, dali bychom ho do různého prostředí podél nějakého gradientu a sledovali bychom odpověď v nějakém znaku. Téhleté funkci, která popisuje tu odpověď, té se říká norma reakce, a pokud je ta norma reakce nespojitá, pak hovoříme o polyfénii. Waddington provedl základní experimenty, které rozpracovávaly tyhle koncepce, a jeho základním experimentem, který by neměl chybět v žádné učebnici evoluční biologie a měl by ho určitě znát každý biolog, je pokus s genetickou asimilací, kdy na drozofily působil nějakým stresorem, používal buď éter nebo teplotní šok. No a jenom u takto šokovaných organismů se objevily nějaké fenotypové projevy, docela zásadní. Třeba měly ty mouchy pomačkané křidélka, což odpovídá mutaci Crossvineless, anebo měly dva páry křídel. Takže Waddington tímto ukázal, že existuje jev zvaný kanalizace, že tedy při nejrůznější genetické pozadí anebo i nejrůznější environmentální vlivy, pokud nejsou extrémní, tak během ontogeneze je lze kontrolovat a dokonvergují k jednomu správnému životaschopnému fenotypu, jako je normální drozofila. Pouze za okolností, kdy dochází k velmi silnému stresoru, tak se projeví jejich fenotypový účinek jednotlivých mutací. Můžeme si to představit i v lidském životě. Například při extrémní psychické zátěži může dojít k objevení nějakých latentních psychických poruch, což zná lidová moudrost velmi dobře, že se někdo žalem zbláznil nebo podobně. Je to přesně ten fenomén. No a ta genetická asimilace spočívá v tom, že Waddington vybíral mouchy s takovýmhle fenotypovým projevem, a když je vybíral několik generací, tak zjistil, že fenotyp, například ten ultrabitorax, se objevuje i u much, které nemuseli dostávat už žádný teplotní šok nebo nemuseli vůbec ani si čichnout k éteru, a že došlo k nahrazení něčeho, co nahrazení původně
prostředím přepínaných alternativních fenotypů striktně genetickou kontrolou. U takovýchhle nespojitých reakcí, jak jsem říkal, často dochází ke vzniku polyfénie, kdy ty jednotlivé alternativní fenotypy už jsou stále po celý život a jsou indukované v raném ontogenetickém vývoji. Dobře jsou známé takovéhle obranné struktury u dafní, které pokud nejsou žijí v prostředí bez predátorů, tak vypadají takto a pokud dojde k přítomnosti predátora, tak jim narostou různé trny, trnové koruny, o tom jste slyšeli od Adama Petruska loni. Stejný případ polyfénie je například sezónní polyfénie u některých motýlů, kdy dochází k vývinu dvou morf, třeba letní formy nebo formy z období sucha a období dešťů, ale úplně přesně stejnou kategorii můžeme aplikovat i na druhy s teplotně nebo environmentálně určeným pohlavím, kdy obě pohlaví mají stejný genotyp a to, zda se vyvine samec nebo samice, ovlivňuje prostředí, patrně prostředí v rané ontogenezi, takhle to známe u některých gekonů nebo želv a podobně. Zdá se, že polyfénie je velmi dobrým řešením cyklické selekce. Totiž cyklická selekce není moc dobrá k udržování polymorfismu v populacích, protože ty cykly musí být velmi stálé. Představte si, že cyklická selekce je střídání dvouročních období, třeba léto a zima, nebo méně extrémní nějaké cykly environmentální a jeden fenotyp je lepší v tom jedné fázi cyklu a druhý v té druhé fázi cyklu. Pokud je ten polymorfismus kontrolován geneticky, to znamená, že letní fenotyp má svou letní alelu a zimní svou zimní alelu, je veliká šance, že během nějakého toho cyklu se jedna ta alela ztratí. Že prostě dojde v zimě dojde k úplnému vymření letní alely, protože v zimě budou zvýhodněni ti zimní. No a polyfénie výborně řeší tenhle ten problém cyklické selekce, takže zdá se, že polyfénismus vznikl jako dlouhodobá adaptace na cyklickou selekci. Tím propojuju tu druhou část přednášky s tou první. Případně by mohla polyfénie být i odpovědí na frekvenčně závislé selekci, ale myslím si, že to pouze v tom případě, kdy dochází k velmi jednoduché hře a velmi, velmi stabilní pravděpodobnosti, například jako hře mezi samci a samicemi, která se hraje pořád dokola a pravděpodobnost ideální je 50-50, takže tam ty pravidla, kdo má v které části cyklu nějakou výhodu, jsou stále stejné. Jak se takový polyfénismus vyvíjí, to víme docela dobře pomocí velmi jednoduchého experimentu na téhleté housence motýla manduka, teď nevím, jestli to byla manduka sexta, asi jo, u které se v laboratoři objevil černý mutant, který po tepelním šoku zezelená. Původně je ta housenka zelená a pokud vznikl černý mutant, který za normálních podmínek je černý, ale po zahřátí zezelená a to buď takto, takto nebo takto. A Nyholt se svým spolupracovníkem selektoval na fenotyp, který i po teplotním šoku zůstával vždycky černý, nebo neselektoval, měl kontrolní linii, anebo selektoval na co největší změnu fenotypu po teplotním šoku. No a když potom po 14 generacích umístili
tyhle ty linie do teplotního gradientu, tak zjistili, že ta zelená linie, která byla selektovaná na co největší změnu zbarvení po teplotním šoku, má vlastně normu reakce, která odpovídá polyfénismu. I u ostatních druhů polyfénismu vlastně ta norma reakce není úplně nespojitá, ale ty přechodná fáze je pokud možno co nejprudší. Takže nedochází tak, aby například u toho teplotně určeného pohlaví jenom v co nejmenší míře docházelo k ontogenezi intersexu. No a protože to byl motýl, u kterého u jeho housenek znali, věděli hodně o hormonální kontrole, tak byli schopni dokázat, že evoluce polyfénismu souvisela jednak se změnou hladiny juvenilních hormonů, jednak k senzitivitou receptorů pro ten juvenilní hormon, no a potom ještě nějakou další změnou v enzymu, který vede k výrobě toho černého barviva. Nespojité fenotypy se však nevyskytují jenom u nějaké žoužele, ale taky u našich blízkých příbuzných, a to u orangutanu. U orangutana, kde se nejedná o polyfénii, tedy ten jedinec není determinován na začátku své ontogeneze na svůj fenotyp, ale k vývinu dospělého samce se všemi typickými samčími znaky, který pak má ty dlouhé chlupy a vypadá jak rastafari a má ty veliké lícní torby, dochází jenom v nepřítomnosti takovéhohle podobného samce. Pokud je v okolí přítomen jeden takový samec, tak mladí samci zůstávají třeba 20, 25 let v téhle fázi cyklu. Nejdřív se mělo za to, že ti mladí samci jsou stresovaní tím přítomností toho velkého samce, ale změřili se stresové hormony a zjistilo se, že nejsou stresovaní ani tihle samci, ani tihle samci, ale jediný nárůst stresových hormonů se ukázal u samců, u kterého byl odstraněný tenhle ten velký samec, a ti samci trpěli sociální nejistotou a právě v tom okamžiku, kdy se rozhodovali, jestli mají zůstat těma malýma samcema, anebo jestli mají vyrůst do něčeho takového, tak v té době z toho byli hrozně znejistělí a hrozně stresovaní. Mimochodem, tihleti samci nejsou žádní chudáci, ti malí samci. Samice se snaží pářit a vybírat s tímhletím velkým samcem, ale ti malí samci se snaží samice znásilnit a rozbor paternity ukázal, že asi tak 40-50% mláďat má za otce takovéhle ty malé samce, se kterými by se dobrovolně slušná orangutanice vůbec nepářila. Takže zpátky k původu fenotypové plasticity. Jeden pohled říká, že fenotypová plasticita je teda odpověď na dlouhodobou selekci. Může to vysvětlit docela dobře i pozorování, které jsou striktně z laboratoře. Například známý případ chování myší v open field testu. Open field test je nejjednodušší způsob, jak otestovat emocionalitu myší nebo potkanů. Prostě se vezme laboratorní hlodavec, umístí se do úplně čisté arény a skóruje se jeho chování. Ta myš, která je úzkostná, která je paranoidní, tak běhá podél stěn a chození kolem stěny ji uklidňuje. A vy můžete skórovat, kolikrát ta myš nebo ten potkan prošel středem té arény, a tam chodí ti odvážní jedinci, kteří se nebojí a kteří nemají strach, že je v takovém novém prostředí, které je pro zvíře samozřejmě stresující, prostředí bez úkrytu, navíc nové, bez známých pachů, tak takové prostředí je velmi stresující. No a ví se velmi dobře, že to, zda je ten potkan nebo myš, zda jsou paranoidní nebo zda jsou odvážní, za to může
do značné míry chování jejich matek. Pokud je ta matka nestresovaná, tak se hodně stará o své potomky. Takoví potomci, kteří jsou dobře obhospodařovaní svou matkou, lízaní, hlazení, zahřívaní, tak ti nemají metylovaný receptor pro glukokortikoid v hypokampu. No a když je v dospělosti dáte do arény, tak prostě vesele běhají po středu arény. A v dospělosti, jedná-li se o samice, tak zase pečují hodně o svá mláďatka, čímž zase z nich vychovají odvážné, smělé jedince, kteří běhají po středu arény. Takhle se to předává několik generací. Pokud to mláďátko je deprivované, nikdo se o něho nestará, sedí v hnízdě, nikdo se s ním nemazlí, tak se mu nametyluje receptor pro glukokortikoid a potom celý život nebo v dospělosti se bojí a běhá jenom po okolí. A zase tohleto chování předává, protože stresované mláďátko se nestará o své mládě v dospělosti, a takže se předává prostě až 5-6 generací takovéhle chování. Ví se o tom perfektně všechno v laboratoři, neví se vůbec nic, proč si potkani a myši vyvinuli takovýhle dosti složitý systém, ale myslím si, že si můžeme docela lehce představit, že to může být adaptivní odpověď na změnu v přítomnosti predátora. Pokud je tam prostě bez přítomnosti toxoplasmozy, prosím vás. Ta to úplně mění všechny poměry, ale pokud tam není toxoplasmoza a je tam přítomná kočka, tak stresovaná matka se nestará o své mláďátka a ty se potom chovají paranoidně, chodí jenom po okolí a předávají to. Když kočka umře, zmizí stres a matka vychová sebevědomé jedince, kteří mají velkou šanci být jako první u nového potravního zdroje, najít první sexuální partnerku a podobně. Takže asi takovýhle přenos maternálním efektem je vznikl dlouhodobou adaptací na variabilitu v prostředí. Zajímavou otázkou je, zda existuje ještě nějaká hlubší, mnohem starší paměť, která vyvolává z dávných věků nějaké adaptivní znaky. Zdá se, že by to tak mohlo být. Třeba u pakobylek z filogenetické analýzy se ukázalo, že po dobu svých 100 několika milionů let evoluce získávali a zase získávali křídla. Jakoby něco takového, jako tady se předávalo jenom pár generací, tak bylo možné i po několika milionech let. Maternální efekt však nemusí být vždy adaptivní, ale může být i maladaptivní. Při své minulé přednášce, já mám dneska 2,5 čtvrtek, když jsem říkal kolegyni, že budu mít čtvrtek, tak říká už zase, ale za 8 let jsem pořadatelem čtvrtku, mám 2,5. Tak v minulém čtvrtku jsem ukazoval příklad, kdy experimentátoři strašili vyspanou kočkou vlaštovky a vlaštovky, které byly stresované přítomností vyspanou kočkou před hnízdem, snášely vajíčka, které měly vysokou hladinu kortikosteronu a ty vajíčka, z těch vajíček se líhla mláďátka, která rostla pomalu a nežebrala tak moc a byla celá taková nanicovatá. Přesto ta matka do nich musela investovat strašně moc, protože je prostě odchovávala. Mělo se za to, že je to velmi, velmi dobré, protože i v tomto případě teda víme, že maternální efekt je způsoben alokací stresových hormonů, tedy kortikosteronu do vajíček. Asi před měsícem, ten článek je myslím teď v tisku, se ale ukázalo, že když se to udělá pořádně, že když se neměří stresové hormony tak, že se vezme plazma nebo žloutek a udělá se s nima standardní ELISA, standardní analýza, která ukáže, kolik je tam hormonů. Ale když se to udělá přes
kapalnou chromatografii, tak se ukáže, že ptačí vajíčka vůbec neobsahují kortikosteron a že to, co předchozích asi 160 studií měřilo jako kortikosteron, je důsledkem cross-reaktivity použité protilátky z gestageny, především s progesteronem. Ta cross-reaktivita je velmi nízká, je třeba 3% nebo 4%, ale progesteronu je všude řádově mnohem víc než stresových hormonů. Takže i ty 3 nebo 5% cross-reaktivity stačí na to, že se naměří nějaký iluzorní stresový hormon a přitom, když se to udělá pořádně a validuje se ta analýza, tak tam žádný stresový hormon není. Takže 150 předchozích studií, včetně téhleté, byly asi artefakty, tak to je korekce k minulému čtvrtku. A v poslední části se dostanu k podtitulu své přednášky a budu se zabývat tím, jestli můžou být někdy geny následovníky změny fenotypu. To znamená, jestli je možné něco jako Baldwinův efekt. Neodarwinistický pohled je takový, že vždycky dochází nejdříve k nějaké mutaci a ta mutace se buď trefí do správného prostředí, anebo se netrefí a je selekcí vyhlazena. Byl však navržený taky model, kterému se říká Baldwinův efekt nebo organická selekce, který má za to, že interakce s prostředím vyústí v nějakou kreativní změnu organismu díky fenotypové plasticitě a že některé z těchto změn jsou adaptivní, že teda ten nový fenotyp indukovaný plasticitou přesně odpovídá tomu svému prostředí. Že se objeví následně genetická mutace vedoucí ke stejné adaptivní změně fenotypu a dále, že přírodní výběr potom upřednostňuje ten nový fenotyp a že tedy fenotyp původně indukovaný prostředím je nyní kontrolován geneticky. Jaké jsou důkazy, že tohle to by mohlo fungovat? Tak jeden z nejznámějších příkladů je asi příklad lokální adaptace u Leguanka anolis sagrei, kdy hurikán zničil populace původních leguánků na Bahamách a na jednotlivé ostrůvky byly introdukovány asi 20 zvířat ze stejné populace leguánků anolis sagrei. No a nechali se tam tuším 25 let, čili tak asi 18, možná i těch 20 generací toho leguánka a potom se změřil průměrná tloušťka větvičky na tom daném ostrově a průměrná délka zadních nožiček leguánka. A zjistilo se, že spolu docela pěkně korelují a autoři jásali, že našli lokální adaptace a spočítali rychlost v Darwinech, jaká to je genetická šíleně rychlá změna. Teprve o pár let později, po těch 25 letech, co ten experiment běžel, tak je napadlo, že by mohli zkusit něco i v laboratoři, že by mohli otestovat fenotypovou plasticitu těch zadních nožiček. A dali si tedy malá terária, do kterých dali buď velké větve nebo malé větve, nechali tam jednu generaci vylíhlé anolisy, no a na konci jim změřili nožičky a zjistili, že ti, co měli široké větve, tak měli delší nožičky, a ti, kteří měli úzké větve, měli v tom teráriu úzké nožičky. Takže celá tahle ta lokální adaptace se dá vysvětlit prostě fenotypovou plasticitou. Přesto ale ty změny zdá se byly adaptivní, protože leguánkovi s delšíma nožičkama se lépe běhá na širokých površích. A když se podíváme na adaptivní radiaci těchto anolisů, tak skutečně najdeme podobnou, ale na mnohem větší šíři korelaci mezi šíří substrátu a délkou nožiček. Takže jakoby to vlastně ta fenotypová plasticita vyhmátla dobře, ti anolisy to udělají dobře,
ale na větších evolučních škálách došlo k evoluční změně, která to ještě jako dotáhla do mnohem, mnohem větší dokonalosti. Něco podobného se je možné, že může vysvětlit i Bergmanovo pravidlo, které se vyskytuje i u ektotermních živočichů, které říká, že ve studenějších prostředích dorůstají větší organismy, a pokud je umístíte do různých teplot v laboratoři, tak najdete stejný pattern, prostě stejný vzor. Sice samozřejmě v chladu ektotermové rostou mnohem pomaleji, ale nakonec dorostou do větší konečné velikosti. No a podobný případ by mohl vysvětlit i Jordanovo pravidlo, které říká, že ryby ze severnějších oblastí nebo ze studenějších toků mají větší počet abdominálních obratlů. A teprve nedávno se to studovalo na jedné japonské rybce Oryzia laticeps, či na medace, u které se zkoumaly tři populace a opravdu ty populace, které žily v chladnu, měly větší počet obratlů, a ukázalo se, že když se chovali při různých teplotách, tak tam taky došlo ke stejné změně, přestože ten rozdíl mezi populacemi byl větší než ta změna, která byla indukovaná jenom tou teplotou. Na tomhle případě je zvláštní, že ta ryba patří do skupiny Beloniformes, a pokud se podíváte na jednotlivé druhy té skupiny, tak u nich evolučně nejplastičtější částí je právě část páteře, která odpovídá změnám v abdominálních obratlech. Takže je to tak, pane Baldwin, nebo ne? Tohle je veškerá evidence, která je pro Baldwinovo pravidlo, teda určitě ještě aspoň veškerá, kterou já znám. A kromě toho znám ještě jednu lidovou moudrost, která říká, co ty černý, co ty vzadu, vystrkuješ na nás bradu. Já nejsem žádný černý, já jsem jen od slunce opálený. Takže taky nějaká změna vyvolaná prostředím zčernání kůže může být na větších evolučních škálách zafixovaná geneticky. Myslím si tedy, že je pravda, že makroevoluční změny mají často stejný směr jako variabilita odpovídající fenotypové plasticitě, ale ze srovnávacích studií se velmi těžko pozná, co je důsledkem čeho, jestli se jedná o Baldwinův efekt, anebo jestli se jedná o fenotypovou plasticitu na základě minulé zkušenosti. A myslím si, že nejjednodušším vysvětlením může být, že makroevoluční a fenotypově plastické změny mohou být podobné díky tomu, že se vyhmátne stejný mechanismus vedoucí k dané fenotypové změně. A za takový mechanismus mohou být buď ty změny toho, o kterých jsem mluvil v první části svého sdělení, anebo to můžou být stejné změny, které se nejčastěji týkají hormonální kontroly, protože hormony, hlavně tyroidní hormony a steroidní hormony, kterými se teď více zabýváme, jsou velmi slibnými kandidáty na takové transkripční faktory, protože ovlivňují expresi několik stovek až tisíc genů. Dále hormony jsou známé hlavně tím, že integrují signály z okolí a mají roli v udržování homeostáze. Takže jsou ideální jednoduchý mechanismus, který se dá kooptovat pro změny, které můžeme připsat fenotypové plasticitě, i na změny, které vedou k nějakým genetickým změnám. No a to je všechno. Děkuji vám za pozornost. Děkuji svým studentům i těm, kteří se nekoupali v mrtvém moři. A myslím, že můžu skončit s voláním, že se čekám na vaši diskuzi a že to bude buď průser, anebo pochvala. Pět minut přestává.
přestávky a potom diskuse.